Dobrý večer. Lenící se frontální rozhraní ovlivňovalo naše počasí v několika minulých dnech. Dnes tu budeme mít ale změnu, respektive zítra se projeví oblast nízkého tlaku vzduchu, která přes nás bude směřovat směrem k severovýchodu. Zatímco teď převládalo v České republice především na severu, severovýchodě i polojasno nebo skoro jasno, naopak na jihu bylo až zataženo a postupně se v průběhu noci přidají i srážky. Odpolední teploty se dnes pohybovaly okolo 22-20 stupňů, ale třeba v Českých Budějovicích při velké oblačnosti zůstávaly jen okolo 16 stupňů Celsia. Odrazy z radaru, tedy srážkově významná oblačnost. Když se podíváte na to, jak to vypadá na těch posledních pár minut starých obrázcích, je vidět, že srážky se vyskytují už nad Německem, také nad Rakouskem a budou směřovat směrem k severovýchodu. To znamená, už v průběhu noci zasáhnou i do našeho počasí. Zvlněné frontální rozhraní, na jeho jednom okraji se vytvořila samostatná tlaková níže, která se posunula do alpské oblasti a bude pokračovat v tom trendu, v tom postupu směrem k severovýchodu a bude tedy přecházet i přes Českou republiku. Na některá místa, především na návětří hor, by mohla přinést i vydatnější srážky. Právě návětří Krkonoš a také Orlický hor by za příštích 24 hodin mělo zaznamenat i více než 45 mm srážek. Tady tedy poloha toho frontálního rozhraní, jak by mělo vypadat v průběhu zítřejšího dne, jak se ta fronta přes nás bude posouvat dále směrem k severovýchodu. Všimněte si narůstání té kupovité oblačnosti, objeví se především na východě České republiky a tam podle výstražné informace Českého hydrometeorologického ústavu se mohou objevit i silné bouřky. Teploty okolo 20 stupňů Celsia. Tedy v průběhu noci na zítřek 14 až 10 čekejme zpočátku převládající skoro jasno, polojasno, ale od jeho západu další přibývání oblačnosti postupně s deštěm. Východní vítr bude mít rychlost mezi 2 až 5 metry za sekundu. Zítra přes den převládající oblačno postupně až zataženo, na většině území déšť, přehánky, případně bouřky. Bouřky jsou pravděpodobnější na východě České republiky. Trvalejší déšť především na návětří Krkonoš a také Orlický hor. Odpolední teploty 18 až 22 stupňů Celsia, na horách 1000 metrech okolo 14 a východní, později jihovýchodní a přes den se bude stáčet na západní, severozápadní vítr, bude v bouřkách zesilovat. Tady výstražná informace, Český hydrometeorologický ústav ji drží v platnosti, co se týče silných bouří, až do zítřejšího večera. Vydatný déšť se pak může objevit ještě v noci na sobotu. Především právě, už jsem říkala, na návětří hor. Jinak bouřky by se měly vyskytovat ve východních částech České republiky a ojediněle v nich může spadnout až 30 mm srážek. Teď už se podívejme na další dny. Jestli dosud bylo chladno, pak v dalších dnech bude ještě chladněji. Na pozadní straně té tlakové níže k nám bude proudit studený vzduch, takže odpolední teploty v sobotu jen 15 až 19 stupňů Celsia. K ránu mohou při zmenšené oblačnosti být mezi 9 až 6. Teplej bude tam, kde zůstane více oblačnosti. No a bude převládat zataženo oblačno, k tomu se přidá občasný déšť nebo přehánky. Více srážek bude pravděpodobně na jihu a východě České republiky. V neděli je rovněž převládající oblačno, zataženo místy přehánky nebo občasný déšť. Severozápadní vítr 2 až 6 metrů za sekundu, postupně severní, no a 11 až 7 po ránu, odpoledne jen 13 až 17 stupňů Celsia. V pondělí pak 14 až 18, proměnlivá oblačnost, stále déšť a přehánky, stejně to s oblačností bude i v úterý a ve středu a jen velmi nepatrně se bude oteplovat 15 až 19 v úterý, 16 až 20 stupňů Celsia ve středu. No a po těch několika pesimistických, těch střednědobých výhledech tu přichází konečně šance a naděje na zlepšení ve čtvrtek, pátek, příštího týdne. By oblačnosti postupně mělo ubývat a teploty by se měly pozvolna zvyšovat. Ve čtvrtek bychom se mohli dočkat 18 až 22, tedy teplot srovnatelný s těmi dnešními, no a potom v pátek 19 až 23 stupňů. A tam pak naznačují dál modely to, že by u nás mělo převládat jen málo oblačnosti a že by postupně teploty mohly šplhat až k 25 stupňům Celsia, ale to hodně předbíhám, to budeme ještě upřesňovat. Dobrý večer.